Dnes vám poradím, jak pracovat s oddíly na pevném disku. Tak jdeme na to. Klikněte pravým tlačítkem myši na start a tady máte správa disku. Tak já tady mám testovací SSD disk. Je teda velký, jenom 32 GB, ale na to, co my potřebujeme tady ukázat, to bude stačit. Takže tady máte rezervované místo systémem 571 MB. To tam necháme. A tady je jako to volné místo na tom disku. Takže na tom, takhle to je to vyšrafovaný, klikněte pravým tlačítkem myši a jdete odstranit svazek. Jo, napíše to, že budou vymazána veškerá data, která jsou na něm uložena. Na tohle pozor, pokud to budete dělat na nějakém disku, kde máte opravdu svoje data, ty si předtím nezapomeňte zálohovat. Takže chcete pokračovat? Ano. Tak teď to mám smazaný a na tom disku nic není. Takže opět kliknu pravým tlačítkem myši a tady nám nový jednoduchý svazek. Jo, tady nás vítá průvodce, takže dáte další. Tak a teď velikost. Výchozí velikost, ono to nastaví tu maximální, která může být. Dřív se disky rozdělovaly, když člověk měl 40 mega třeba, tak ten systém zabral minimum, tak se to rozdělilo třeba na 10 byl systém a 30 byl zbytek. Jo, tak já to tady zkusím, dám třeba taky těch 10. Dám další. Tady si můžete nastavit písmeno jednotky, do kterých to chcete přiřadit. Dáte další. Nový svazek. Můžeme dát čisté PC systém. Jo, tady, že se to naformátuje s následujícím nastavením NTFS, blablabla, rychlé formátování. Tady mám další. Šup. Chvilku to trvá. Tady se mi zobrazí už, že mám vlastně novou jednotku. Je to stejně, jako kdybyste dali flešku do počítače, taky se vám to takhle otevře to okno. Tak, teď tady mám tu hlavní jednotku, co jsem si vytvořil. A tady mám místo, který je nepřiřazený. Tak a já teď můžu udělat sloučit ty disky. Tuším, že když se instalovaly starší verze Windowsů, tak to udělalo přesně takhle, že se vám vytvořil prostě systémový oddíl, kde byly ty Windowsy a zbytek byl takhle nepřiřazený. U Windows 10 a 11 opravdu teď netuším, jestli to taky dělá nebo ne, protože ten návod, který mám na webu na tu správu disku, jsem dělal už před lety a opravdu už si to nepamatuju. Tak pokud ještě to takhle je, tak pokud někdo to víte, tak to prosím napište do komentářů. Jo, děkuju. Tak a teď chceme rozšířit ten disk, takže tady klikneme pravým myšítkem a dáme rozšířit svazek. Tak tady nás vítá průvodce rozšířením svazku. Dám další. Tak a tady se mi to samo vybere. Vidím vlastně, že mám 1948 19 GB k dispozici. Mi to nabízí tady z toho disku, jo, který mám tady ten disk 1. Ale já chci tenhle disk 2. Takže to nechám to, co mi to předvybralo. Jo, to mělo by to být tohle volné místo. Tak dám další. Vybraný disk 2. Dokončit. Tak. A přesně vidím, že se mi to takhle rozšířilo kompletně celý ten disk, který jsem předtím zmenšil, tak jsem se rozšířil zpátky. Takže to je návod, jak
spojit oddíly disku, určitě ho využijete. Takže příště se těším. Ahoj.